Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. A vlastně alkohol mi nechutná do teďka. Alkohol, jako přetrpím tu chuť, protože se chci ožrat. Jako, to je jasný. Nebude to na kameře náhodou. No, netočíme to náhodou. Takže, hele, huličuje, bych řekl, spousta v České republice. Akorát si lidi myslí, že ne. Plenskýho typu, ježišmaj, teď jsem si šáhnul do oka. Tak to. Mě hrozilo prostě 8 až 20 let, nebo něco takového. Jako. Co bylo? Že já jsem prostě se fakt v tom lese vymrtil. A teďka jsem se vracel do toho tábora a viděl mě profesor Boloňský. Já tě zdravím, ty šmejde. Jsem pyšnej na to, že jsem nikomu neokrát nezabil. Jako teďka. Co bys udělal třeba, kdyby ti hacker vyhrožoval, že zveřejní historii tvojeho prohlížeče na počítači? Tak Matěj, já tě tady vítám. Zdravíčko. Já jsem moc rád, že jsi přijal moje pozvání a zeptám se moji klasickou otázku, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Tak, mám nějaký trénink za sebou, musím říct, jako s tím, jak hodně cestuju a vlastně, teď jsme zabavili před chvílí, jako Indie, taková moje druhá domovina, je to země, ve který jsem byl už asi 15krát, vždycky tam jezdím na takový 2 měsíce, jako, takže tam trávím hodně času a tam de facto se pálivým jídlům člověk nevyhne. Jako. Sice v turistických destinacích, které v Indii také jsou, že vlastně někde u moře a tak dále, kde to je zaměřený prostě na turisty, tak tam si člověk dá pizzu, tam si člověk dá dokonce švajnešnicl nebo něco takového. Jsem na holkama normální jadovský jídlo. Švajnešnicl jako prasečí řízek? Prasečí řízek, jako když tam v oblastech, kde jsou křesťani, tak oni můžou jíst prasata, takže tam se to toleruje, takže si může dát něco takového a tam prostě to nepálí. Ale zbytek Indie je velice vlastně intenzivní chuť a pokud to není sladký, tak je to pálivý. Buď strašně, anebo strašně moc. Jako, jo. Tam vlastně mezi tím rozlišuje, ať je to snídaně, v oběd, večeře. Takže člověk, kdy v momentě, kdy opustí turistickou zónu, tak vlastně se nenají bez toho, aniž by ho to pálilo. Takže vlastně je to tak, že já ty pálivý jídla tam jim od rána do večera. Jako, někdy je to tak, že mi to nevadí, někdy je to tak, že oni opravdu maskují podle mě ty kuchaři, některý ti to, že neumějí vařit, prostě píst, tak prostě vemou kotel, koření a nasypou to na to jídlo, takže člověk pak chroupá, jenom to chili je vlastně čistý. A vlastně necítí žádnou jinou chuť a tak z něj teče po. Co je zajímavý, že vlastně tam ty Indové, že člověk třeba někdy sedí u stolu, takhle z něj teče pot z toho jídla a to samé jídlo vedle jí 6letý dítě. A takhle si mlaská. Já jsem vždycky na to ptal, nebo vždycky jenom jsem ptal, jak to vlastně dělají. Oni opravdu od malička, kdy to dítě přechází vlastně z mateřského mlíka na nějakou klasickou stravu, tak už mu tam začínají sypat trošku jako chili a vlastně zvyšují ten poměr. Takže děti, které jsou ve věku školek a prostě takhle 6-7letý děti už normálně baštěj, to tady to, co máme před sebou, tak prostě několik tak to máš, jak u nás na Valašsku, tam se taky do mateřského mléka přidává pak slivovice, aby se to novorozeně zvyklo. No tak jo, tak půjdeme tady do toho, jak jsi to říkal, švajnešnicl, jo? No hele, my tady vlastně dneska máme takový velký speciál, protože dneska točíme v noci. V Třebíči vy jste měli i koncert a já bych začal tou Třebíčí. Mě by zajímalo, co tady tak třeba jíš? Já jim to, co ti dají backstage, jako, jo. Si nevybíráš, prostě dostaneš. Já nevybírám, tak není to tak, že by si jako úplně konkrétní jídla, ale máme smlouvu a v ní máme rozepsaný, jako, že tam máme nějaký salátový místo, takže dneska jsem měl salám, sýr a kousek humusu. To bylo vlastně první jídlo, jsem měl někdy ve 4 ráno, ještě v Tiráně na letišti. Pak dlouho nic a pak až teďka tady těch 8 večer nebo kolik na koncertě. A teďka tohle. No to je pravda, ty jsi byl dneska v Albánii, ale já jsem se na to ptal, já když jsem se připravoval totiž, tak jsem objevil tady třebíčskou specialitu, že tady se dřív jedli lidi. Fakt? To nevím, jestli víš, tady byli kanibalové. To je taková třebíčská specialita. Já už to nechci, ale. Já doufám, že ti chutnalo teda. Ale to, časopis Kurýr, tehdy to bylo nějak v 20. letech, dokonce vyhlásil Třebíč jako město vrahů a lidojedů. Tak jako by mě zajímalo jenom, jestli, co tady tak jíš, víš, když tady jsi. Co ti dají v backstage teda, jo? Tak jako, ale to je pro mě zásadní informace, budu se vyhýbat masu teď, jak to tady úplně nebude. Ale, no, takže jenom pozor, co tady jíš. Počkej, to je pravda? To je pravda. A kdy tady naposled někdo zblajzli? To nevím. Jak se ho udělali?
No, byla to parta, pokud se nějakých zakarpatských Rusů, teďka na tom na seznamu je o tom dokument, takový krátký, 8-minutový. Jakože to třeba bylo v minulém století? No, je to nějak 1920, já bych teď nerad kecal 1920, 1930. A to jako bylo z hladu? A nebo že jako... Ale to byl biznis, oni to prodávali. Jo, takhle. Prostě Třebíč, no tak. No, už to tam někdo rešeršuje. Takže nekecám. Ale, no a vy jste... No tak jsem to trefil, tyjo, tak si to... Tyjo, krásné výročí teďka lidojedů třebíčských. No, to mě přijde, že taky napálí, ale... No to jsou ty tvoje indické chuťové buňky. Možná ta ale už trošku... Ta první pálá víc? Ale... No tak ono, to chvilku. Zatím to chvilku trvá. No to možná nastoupí. Ale my tady máme třebíčskou whisky skvělou, což je jeden z našich sponzorů. A mě by zajímalo, jak ty to máš třeba s alkoholem? A doplňující otázka, můžu ti říkat třeba bublino? Bublino? Já tady stojí, tak to... Bublino mi říká, jak já to mám s alkoholem? Teď už to mám dobře, jako. Já jsem s alkoholem vyrovnaný. Není to můj dobrý kámoš, není to můj pán, naštěstí. Jako musím říct, že jako třeba v Indii přesně je země, která de facto... Jako tam se nepije. Není to vůbec prostě trend jako tady, že by se pilo na veřejnosti a tak dále. Je to prostě takový na okraji společnosti, takže v Indii se opravdu stane, že prostě třeba ty dva měsíce prostě se nedotknu toho alkoholu. A teda já jsem tam nikdy nebyl, ale tam, co se tam pije, tam se pije čaj, ne? Asi na ulici, tam se pije čaj obecně a alkohol je tak, že kromě jedný malý, a Indie je rozdělaná na hodně států a jeden malinký státeček, který je poslední portugalská kolonie, jmenuje se Goa, takový známý jméno, přes tam hodně jezdí a tutsparty a takovýhle prostě. Tak tam je alkohol povolený, to znamená, že se ho můžeš dát na zahrádce, můžeš se dát v hospodě. Celá ostatní zbytek té Indie, když nepomenu nějaký bary v Bombaji a v Dílí, kam chodí prostě nějaká vyšší třída, tak je na tom tak, že když já bych třeba při Indii přijel do města Třebíč a chtěl bych si koupit pivo, tak by mě poslali do takzvaného wine shopu, který by byl v nejzaší a nejšpinavější ulici v Třebíči a ještě za rohem, aby to nebylo vidět. A tam bych přišel a tam by byla takhle, tam je mříž a za tou mříží je frajer, který má za sebou flašky. Oni poměrně dělají dobrý rum a dobrou whisky, jo, Indové, jako pozor. Fakt, jo. A před tou mříží stojí prostě trosky z celého města, protože oni Indové neumějí pít způsobem, jako my si tady dáme pivo a kecáme si. Oni prostě přijdou, koupí si flašku, je to opravdu droga, takhle ji přelejou celou do toho, trošku to naředí vodou jako 1:10, pak se nadechnou a takhle to tam celý pošlou, a chvíli se držej a někdo spadne, někdo začne blábolit a tak dále, takže jako to, je to fakt jako katastrofa, když tam pak člověk přijde jako prostě koupit to pivo, tak jako já vždycky, když tam mám nějakýho kámoše, který tam je poprvé, tak je to úplně zděšený, jako co se prostě odehrává. Je to přesně tím, že... to fakt jako takhle tam chlastají, jako že prostě jedeš do mrtva, prostě koupíš flašku vodky. Jedeš do mrtva. Oni nemají, pro ně to není nástroj prostě na konverzaci, aby si večer usedli na 5 hodin, nalejvali si drink, dolejvali a prostě pokecali si. Ne. Pro ně to je prostě se chtějí zmastit. A čím rychlejš, jako a levnější, jako tak tím samozřejmě je to lepší. Jako. Počkej, tak v těch čtvrtích se tam ale musí válet spousta tady těch... Ne, oni se válejí jenom před tím obchodem. No právě. Oni se válejí před tom mříží, tam prostě přijdeš a řeknu, tak tady v Třebíči by bylo třeba 15-20, se tam bude válet, 10 bude úplně ležet, 5, teď tak potom budeš plhat a něco ti blábolit, nebo rozumíš jen, ty prostě odstrčíš a ze dvěma bude třeba sranda. Jako, jo? Takže cca a tak, jako je to takový, jako jestli se někdo jako kalit, tak nemyslím si, že Indie je úplně tady ta jako destinace. Jinak obecně s alkoholem, já jsem tím, že jak říkám, já se rád trošku jako povzbudím, jako. Jo. Už jsem přestal dělat to, co jsem dělal dřív, jako, že jsem se pak byl schopný zmastit jako třeba 3x týdně. Můžu to říct? Do sraček. No do sraček, no jasně, tady se mluví sprostě. Jako dlaždiči. Že normálně, měl jsem zvlášť takový období, někdy po 40, vlastně, že jsem začal být svobodný, asi na 5 let. A vrátil jsem se do Prahy. Tak jsem se stal jako takovým náruživým návštěvníkem pražských barů a hrozně mě to bavilo. A fakt jako několikrát týdně jsem šel prostě do plných. Pak krizový druhý dny. A to třeba teďka se mi nastalo asi 2 nebo 3 roky, jsem si vlastně uvědomil. A ani už jako už mám nějakou klapku, jako. A co se stalo, jako? No já právě nevím, co se stalo, z toho, jako. Z toho sakva na to fiho, ty vole. Najednou jsem si to prostě, možná, že ten covid, jako si říkám, že to za to, protože já jsem vlastně, když začal covid, tak jsem se odstěhoval z Prahy na vesnici, což je do teďka. A na té vesnici se fakt nekalí, jako v Praze, jako fakt ne. To si lidi myslej, jako že jdou do hospody, kde prostě si dají 5 piv. A pak jdou v 11 domů. Jenomže v Praze v 11 hodin to teprve začíná, samozřejmě, že jo. Takže tam prostě jdeš a jdeš domů v 5 ráno. Jako, takže ty
ty šichty kalicí jsou daleko delší než na té vesnici. Jako, to je jasný. Ale jako tím nechci říkat, že by jako lidi na vesnicích neuměli pít. Jenom prostě ten styl, jako tam není, tam se nechlastá po nocích, nejsou to noční bary, no. Tak já jsem byl takový noční pták pár let. Ale myslím, že s tím nástupem covidu to nějak jako samo odvanulo. Jako. Mm-hmm. No. No to ten tvůj teda vztah k alkoholu měl velký, velký vývoj, protože já jsem se ptal na tu, na tu bublinu. Protože to si měl přece přezdívku, když jsi byl mladší poněkud. Na střední škole, když vlastně spolužáci začali pít, tak já jsem chtěl taky moc pít. Ale mě nechutnalo pivo. A vlastně alkohol mi nechutná do teďka. Alkohol, jako přetrpím tu chuť, protože se chci ožrat. Jako, to je jasný. Ale jako nemůžu říct, že bych se říkal, jako, je to utrpení. Jako vlastně urek a takhle se jako tady čuchal k němu a podsusal, řekl mňam, mňam. Prostě kdyby tam ten alkohol nebyl, tak se to nedotknu. Jako. A myslím si, že většina lidí, jako, jak si jim stát do svědomí. No a na střední škole kamarádi všichni pili a já jsem byl prostě limonádu. Až já jsem byl takový, to byl, já jsem byl pankáč, takže zjev vlastně, jsem seděl v hospodě, tam seděl v celku normální lidi, já měl náušnice a tohle a pil jsem limonádu. Jako. Tak to bylo takový divný. A řekla mi bublina kvůli tomuhle. No, tak to bylo na střední škole, pak jsem to zlomil. No já jsem se chtěl k tomu vlastně přes tu bublinu dostat, protože jsi tam byl trošku hajzlík, ne? Nebo? Já jsem tam byl spíš jako hodně viditelný než hajzlík. A samozřejmě, kdo je hodně vidět, tak každého průsere byl průsere. Jako. To znamená, že jako udělal jsem pár zásadních průserů. Třeba ve třeťáku jsem dostal první den, vlastně 1. září jsem vyfasoval podmíneční vyloučení ze školy, trojku schování za první den, za alkohol. Ano, za alkohol. To byla zajímavá příhoda. Jestli je taková, máme minutu. Máme spolu. Jsme jeli ve třeťáku prostě na branej kurz, to nevím, jestli ještě teďka já myslím, že ne. To myslím, že už asi ne. Jo, tam jak běháš si kreditovými pitlíkama proti atomovému výbuchu a takhle ty nesmysly. Jak jsme jeli na branej kurz, a my samozřejmě s klukama ve třeťáku, že jo, a koupili jsme si flašku vodky každý. Přijeli jsme toho 1. září na ten prostě někam do nějaký přírody. Začíná to Slibně, no. Tam nás ubytovali a my jsme si vzali v těch 5 lidech každý tu svoji flašku a ve ten první večer jsme šli někam prostě do lesa, tak asi 50 metrů a tam samozřejmě jako studenti máma ne. Jako během 10 minut každý vychlatal tu svoji flašku vodky. Pak blik. A pak řepka přišel, ty vole. Ráno se také probouzím na palandě a kolem stojí spolužáci. Vůbec nic nepamatuju. A říkají, ty vole, průser. A říkám, co je? Moje policajti, ty vole, všechno. Já říkám, cože, kdy a proč? Ty, ať se zvožil jako kráva, ty vole. Já říkám, já. To jsem vůbec nic nevěděl. To ten ind ve mně, to ne já. A stalo se to, že já jsem prostě se fakt v tom lese vymrtvil. A teďka jsem se vracel do toho tábora a viděl mě profesor Boloňský. Já tě zdravím, ty šmejde, jestli na to koukáš. To byl takový zapřítel, to fakt to byl kokot, jako takový prostě, já musím říct, že já jsem si hodně profesorů vážil, ale některý byl fakt špindírové, hrozný, jako. No a tady ten frér, ještě samozřejmě já, jak jsem byl takový jako výstřední, tak měl jako pivku a viděl, jak jsem nějak divně vracím z toho lesa, tak šel jako za mnou, to mi říkali spolužáci. Já jsem se furt tak volížil a dělal jsem, že jako se nic neděje, že jo? Což je samozřejmě nejhorší, když seš opilej. A přišel jsem do koupelny a on prostě přišel za mnou a říkal ho, molo, co to tady děláte? Já jsem říkal, já se jdu sprchovat. A takhle jsem si před něj stoupl oblečený a takhle jsem začal sprchovat. A v tom okamžiku frajer zavolal fízly, trubičky nějaký, takže ráno byl nástup. Tam stálo těch 100 dětí nebo kolik. A profesor říká, tak, chlapci a děvčata, takhle vypadá čistá trubička a takhle vypadá trubička homoly, beka a ještě jednou nějakýho kluka. No a to byl první den. Byl jsem já jsem dělal umprumku, což bylo takový, že myslím, že bylo zvláštní, že tam bylo jako víc takových exotů. Zároveň byl to hodně striktní režim tam, co se týče alkoholu. Takže i hned si pozvali mýho tátu do školy. Jenomže můj táta vypadal hůř než já v té době. Měl prostě dlouhý vlasy a chlastal první ligu. Jako. Takže když mu učitelka řekla, pane Homola, my budeme muset toho Matěje vyloučit kvůli tomu alkoholu. Mně je to jedno. A tím jí zaskočila a řekla, počkejte, nemyslí, tak ho tady necháme. A jak se to prostě zafoukalo. A tu školu jsem s hodně odřenýma ušima pak jako dodělal. Takže zdravíme pana profesora Boloňského, teda a do lesí. Jako já nevím, ještě, tak to byla, Bogdan se starší, tak já nevím, jako. Tak ten už, no, to nechci to zabíjat. Ale je vidět, že ta Indie se na tobě podepsala, že ta vodka ta šla jako po Indicku. Jednostník to bude, jako.
A teď sám nevím, které teda. Že jo, to je trošku jako na... No. Ale já, když jsem se na tebe připravoval, tak jsem si projížděl veškerou vaši tvorbu. A rád bych se zastavil u písničky Princezny nohy. Ta mě zajímá, to musel být nejoblíbenější song všech fetišistů noh, ne? Jako ever. Ale. Možná pro lidi, co to neznají, kdyby z nejdřív... Kvůli klipu nebo text, tak? No, myslím, že kvůli textu taky, ale hlavně ten klip. Tam je snad kolik tisíc párů. Tam je tisíc, no, to byl klip. Hele, já mám, můžu ti říct, že pro mě třeba osobně je tady ten klip takový z našich tvorby, my máme asi 50 klipů, musím bylo 55, co jsme počítali. Prostě na mě působí tak nejpozitivnější. Jako, no mě zvedne náladu vždycky, jako na rozdíl od těch ostatních, některý mi zkazej. Ale tenhle mě fakt, jako, pamatuju se to natáčení a prostě asi ty děti to do toho dodali, že fakt ten klip je čistá radost. No a mě zajímalo, jestli jste na to měli nějaké ohlasy, protože teda krom jiného, vy jste tam... Fetišistu? Tak. Ježišmarja. Protože pokud je někdo fetišista na nohy, tak to pro něj musel být rá, jako. Pokud to někdo neviděl, ať si to pustí. Ptám se na to, já mám jednoho kamaráda, který je nožák, jako. Nožák, jako. Ten ho nezajímá nic jiného z ženských než nohy, prostě. Fakt jo. Fakt jo. Že on, ani prsa ho nezajímá, ani vlastně spodek tady ten, čistě odsaď dolů. Ho zajímá dokonalost nohou i po prsty, jako on to má úplně jako do detailů. A prostě pořád o tom mluví. A žal, to je vážná diagnoza. Prosím tě, a jak teda třeba balí holky, jako když prostě řekne, prosím tě, nemohla by si sundat boty, abych věděl, do čeho jdu, nebo... No tak je u baru, ale u baru nestojí a sedí, že jo, tak kouká, jak takhle to kolem něj chodí, takže já když s ním sedím, tak říká, 15, 12, 13, o, 7, jako... Máte známkovací systém, jo? On má známkovací systém, 1-10 a co je nad 10, tak už je ultra. Jo, takže to už berem domů, jako, jo. No. No a ještě mě tam zajímalo teda, budem... Ale hele, do teďka svobodnej, tak... Tak ještě ty nohy nenašel správně. No. Kolik je to? 20? Nebo? Ne, jako, on říkal, že strop je 10, ale pak nějaký dává 15. Tak to je, no tak má, možná proto je svobodný pořád, ale... Zdravíme Toma. Takže pan Boloňského a Toma zdravíme tak. Taky. A mě by to teda příjemný. Zajímalo, když na to navážem, vy třeba máte někdo nějaké v kapele úchylky? Všichni máme nějaké úchylky. A nechceš nějaké prozradit? Nemusíš třeba na sebe, můžeš kamarádsky na ostatní. Člověče, bubeníkovi se líbí brýla té ženy. Počkej, a to je úchylka. Já nevím, jako. Mně přijde jako, tak jako já beru úchylku tak, že někdo je zaměřený přesně, ne, jako já prostě, když se mi líbí žena, třeba mě, tak mě fakt zajímá komplexně, jako, i z duší. I z duší. Ale někoho, zkoumáš, třeba bubeníka zajímá jenom ty brýle. Takže prostě sedí ženská, nelíbí se mu, ale nasadí brejle a ty vole, a něco svatozář, prostě, andělský chor. On má taky jako obrýlenou manželku, jako hezká, sympatická, jako boží holka, jako, jo. Ale tak jako, nevím, tak... Dobře, brejle, super, bubeník. Jestli má někdo nějaký úchylky, tak už spíš o nich jenom sní, než aby po nich šel. Jo, ten pálil. Tenhle ten. Nevím, který to byl. Tak tam už to cítím. Ten druhý. Ten druhý. Ty první? Tak stejný, a tady ten už tam, to už tam poslal, ten kuchař, no. A už to začíná účinkovat, ne? Trošku. Tady to cítím. To začíná. A mě by zajímalo, kdybych tě třeba, já nevím, zaplatil letenku a poslal tě do Hampí. To je v centrální Indii, nevím, jestli jsi o tom někdy slyšel. Hampí je moje... Byl bys nadšený, nebo byl bys smutný, nebo... Byl bych nejnadšenější, protože jestli je nějaký místo pro mě zásadní, tak je to Hampí ve střední Indii, kde jsem byl taky asi už 10krát, jako na... Strávil jsem tam dohromady taky, už bych řekl, to třeba půl roku času, jako když to člověk spocítá, jako před fakt, jak tam jezdím na dlouho. Strašně to doporučuji, tohleto místo. A v čem je to jiné? Jako ale když jsem ve středověku, tam byly slavný velký město a pak nějaký nájezdníci to srovnali. Teď je to tak, že v tady té krásné krajině jsou všude rozsetý různý ruiny, starých chrámů, starých paláců a tak dále. Takže ty vlastně je to chráněný UNESCO. Celý tvůj denní program je, že chodíš mezi těma ruinama a prostě ohledáváš je. A for a pointa v tom je ta, že tam nejsou vůbec žádný lidi. Že přirovnal bych tady tu památku Angkor Watu, která je v Kambodži, to je myslím takový hodně známá věc, hodně lidí bude znát, tak Angkor Wat, když na něj půjdete prostě ve všední den, tak tam je prostě 50 tisíc návštěvníků denně, jo. Je to prostě fakt masakr, jako. A tady to Hampí je taková toho jeho jako obdoba,
a jste tam úplně sám, jako, což na tomhle miluju. Tohleto místo už se dávno byly takový indický hippíci, což je taková zvláštní sorta turistů, který vlastně do té Indie jezdějí meditovat, hulit, jako užívat si vlastně tu atmosféru, jako, protože tam tě to fakt pohltí. Já jsem třeba ateista, mm-hmm. ale fakt se tam cítím dobře v těch chrámech a tak dále, jako působí to na mě svým způsobem. No, takže jako tady to Hampi je taková oblast, kam prostě se tady ty lidi sjíždějí, takže i celá ta atmosféra okolo, ty lidi, tam jamuješ prostě různě po těch památkách, tam najednou si partička, tam má kytary, tak si k ním sedneš, celý tam s nima jamuješ, jdeš dál, tam je jiná partička a ta lidi z celého světa boží, jako. Je to pro mě v Indii, kterou mám docela procestovanou za těch 15 návštěv, tak si myslím, že nejzásadnější místo. A dokonce, kdybych se měl fakt jako rozhodnout a měl nůž na krku, kde bych měl bydlet, tak půjdu asi tam. Jako. Takže Hampi, jo? Mm-hmm. No to, ale to zní a... dobře, jako taková hippiesácká kolonie trošku. Hele, je, já to mám rád, tyhle ty lidi. Třeba se jak rád zahulím. Nepovídej, fakt. Hej, huliči se ozvali v publiku. Hele, by the way, jsi asi první host, co máme publikum teda. Nevím, jestli ti to k něčemu je tahle informace, ale je to tak. Hele, asi je tu dost huličů teda. Takže, hele, huličů je, bych řekl, spousta v České republice, akorát si lidi myslí, že ne. Takže, jako, mě to sedí tady, já samozřejmě, jako, jak bych to řekl, já nemůžu ležet na pláži pod slunečníkem, prostě v rezortu, trpím, jako, 10 minut a jsem úplně, jako, fakt nerůnej dědek, jako. A tady to je přesně pro mě, jako, no. Takže já vyhledávám tady ty místa, Hampi je prostě, a fakt, jako, jestli můžu někomu doporučit, kdo bude v jižní Indii, nevynechat, jako, mm-hmm. nevynechat. A ty jste Indii byl asi 15krát, že jo? A v jednom rozhovoru si taky říkal, že tam hodně jezdí tady ti cestovatelé za tím poznáním, jako za tím duchovním objevením a že se Indové jako šikovný národ tomu přizpůsobili. Hele. A na jogu je tam spousta takových podvodníků. Setkal se s tím nějak, nebo jak to vypadá? Já to nechci úplně zlehčovat, protože i já jsem potkal v Indii lidi, tam je hodně poutníků, jako, že fakt prostě typický obrázek, prostě jdeš, někde seš sám a tam sedí u kamene v jeskyni. Klasický ten, co vidíš, znáš fotek, fusatej frajer, dready, který prostě celý den život nedělá nic jiného, než chodí a přemýšlí, jako. Ježiš, když dobrý, pak s takovým člověkem mluvíš, tak jako samozřejmě to na tebe zapůsobí, jo. No, takže do Indie se jezdí za těma duchovníma zážitkama, který teda ne za těma typama, ale jezdí se do takzvaných ashramů, tedy chrámů, kde prostě lidi jezdí na nějaký terapie, který můžou trvat od pár dní do snad pár měsíců. Který opravdu, jako se tam buď, když se dostanete do správního ashramu, tak je tam nějaký dobrý duchovní vůdce, který fakt jako, je to všechno v pořádku, je to prostě korektní a tak dále. Ale samozřejmě Indové prostě, protože cítili v tom biznis, tak je ty ashramu, je tam spousta fejkových, jo. To znamená, že vlastně, je to strašně drahý, jako ty pobyty v těch ashramech jsou třeba za 14 dní, tam člověk nechá $1,500. Za $1,500 já můžu být 2 měsíce v Indii, prostě a každý jeden žrát žralka. Je. To prostě jako neskutečný peníze, třeba na nás tolik ne, ale tam na místní poměry. Tam takže je to sranda, jako musím říct, že jo, a teďka kolikrát ty ashramy, ty lidi si myslí, jako, že tam jsou nějaký jako pohoda, že tam bude brnkačka, meditace, prostě jointíček. Prdlačka, jako, je tam zavřou do kopky. Jako, kde jim nedá na žrat skolo. A vlastně ty lidi musí mlčet třeba, jako. Takže prostě oni po těch, co jsem zašel, po 14 dnech vlastně vylezou z toho ashramu a první co, jako, že potřebují hamburger, jako, nebo prostě. Ježíš, ale to je dobrý, že zaplatíš $1,500 a 14 dní si ve sklepě a držíš hubu. Je to strašně drahý, musím říct, že fakt, jako, já říkám, jsem s nohama na zemi, teďka, jako, já tam ty lidi potkávám, jako spousta bělochů, který přijdou, udělají si tečku na čele, prostě převlíknou se do toho, do indického oblečení, jako de facto si na to jako trošku hrajou. Takže jako, hele, já směju se tomu trošku, na druhou stranu, ty lidi jsou neškodní, dělá jim to dobře, jestli jim to zlepší náladu, to, že si zaplatí $1,500 za to, že budou 14 dní prostě žrát drsku rejže denně v nějaký kopce a pak jim řekne, že teda to je všechno a jim to jako pomůže, tak proč ne, jako, to. Hele, a ještě teda k tomu, tam jsou jako i jogíni a tady tohle. Co třeba říkáš na Bikram jogu nebo Guru Járu? Ježišmarja. Pamatuješ si to ještě? On už teda je dávno, ale on tak hezky odháčkovával. Guru Jara odháčkovával, ale ten nevím, jestli měl společního jako s indickýma jako nějakýma věcma. To je nějak v Indonésii, někde ho lapili, někde v Tajsku, ne? Někde tam, já nevím teďka přesně kde, asi odháčkovával nějakou špatnou ženu tam. Já myslím, že Guru Jara jako byl super podvodník. Jako.
A jinak jako yoga, hele, to je stejný, tam můžeš prostě milion věcí, prostě yoga vznikla v Indii, že jo, tak samozřejmě jsou tam centra, byl jsem, dlouho jsem pobýval třeba nahoře v Rishikesh, je to místo pod Himalájem, a kde, kam jezdili Beatles, že jo, tam je známý od Beatles ashram, vlastně ty to proslavili, tady to město, jako, takže to je fakt město, které je zaměřené jenom na tuhle tak turistiku. Tam oni jezdili kouřit. Tam oni jezdili kouřit, takže tam vlastně těch ashramů je hromada, yoga kurzů je tam hromada, ale v podstatě všude, kde jsou turisti, tak se můžeš člověk přihlásit na jako yoga kurz. Jako. No a než teda půjdeme ještě do posledního chodu, tak nechystáš se třeba založit si vlastní nějakou jogínskou církev a odháčkovávat sám? Tak každý by rád odháčkovával, to je jasný. Jako. Ale ne, hele, jako mě tady to... Ježiši Maria, jako... Ne, ten tvůj kámoš, ten by radši nohy. Ten. Tak. Já ne, já nemám rád manipulátory, jak musím říct, takže já si guruára, jako jestli to užil, jako na druhou stranu ty lidi prostě tam jdou dobrovolně, no je to šílený, jako, je to šílený. No tak teď už by to mělo začít, teda, doufejme. Ale teď je moje klasická rubrika, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Když to mě sere. To můžem rozebrat. Já bych ho zabil. Koho ty vole? Teď vyber. Takový ten čudlík, který vymyslel, jak máš telefony, no. jak se z nich musí vypíchávat ta karta. Víš co, takový tím tou jehlicí, kterou já nikdy nemám. A tak jak furt cestuju a furt si měním ty karty, tak vlastně vždycky zastává problém, že vlastně já musím dostat tu starou kartu z toho. A teďka zkoušel jsi to někdy? No bez toho to nejde, jako v podstatě. No, jde. Nebo... musíš si půjčit špendlík, no. ze kterých máš se úplně na straně za chvilku. Máš propíchané všechny prsty a pak to z toho prostě dostaneš a tu kartu vyměníš teprve. Takže ten člověk, ten který... Ten debil, který změnil... Dřív jsi takhle odevřel. Vyměnil jsi z pink a všichni byli spokojení, jako... No, takže tohle to opravdu... To je pravda, to s tebou naprosto souhlasím. Tohle to mě opravdu štve. A vlastně nevím, prostě všechny firmy, ostatní to chytli, já jsem s tím přišel iPhone. Myslím, že iPhone, no. Oni většinou přijdou s nějakou píčovinu. Já tady to nejedu, já jdu normálně Samsungy. A ty jste to samozřejmě okopčili. Jedeš Samsung, já taky. Jedu Samsung. No. Ale jako já jedu... Pro mě iPhone trošku zprosté slovo. Pro mě trošku drahé slovo. Jo. Ale mě to nefunguje. Přesně. Jako, je to nekompatibilní, jak chápeš to? No je tam tahle píčovina prostě, kterou... To se tam tahle píčovina, jako. Takže tohle to opravdu jako si myslím, že je trestuhodný, jako. To, hele, toho bych tak našel. Tak to je první věc, která mě v životě. S tím naprosto souhlasím. Co bude ta druhá? Ježišemada, kdybych měl zvážnět, tak mě strašně vadí, tak kam se dost... ještě čau. Na to zvážnění. Ale tady to je téma, který bych člověče nerad rozebíral. Vadí mi, kam se posunula česká společnost za poslední 10 let od doby zvolení Miloše Zemana, nastoupení Andreje Babiše, nastoupení na scénu Okamury a těch bastardů. Takže tohle to mě opravdu vadí, že naše společnost teďka je homofobní, rasistická, zlá, nenávistná, prostě uzavřená jako, a prostě smrdí to celý průserem. Hele, to znamená, čím mě... to je? Čím to je? Myslíš si? Protože já to vždycky říkám, před 10 lety skoro rezignoval Topolánek za to, že řekl o novinářovi, že je hajzl. A to teďka, v dnešní době, to už ani nedají do zpráta, to už nikoho nezajímá. To už prostě jsou průsery tak kolosálního charakteru. Každý den máš 10 skandálů, za který by dřív padaly hlavy. 10 nějakých vyjádření, nějakých Babišů, Komorů, Zemanů, tady těch joudů, který jsou kolem nich, jako. A prostě já si myslím, že ty hranice, prostě co se může a nemůže, už jsou úplně smazaný, že teďka už se může prostě úplně všechno. Takže tady to mi vadí a musím říct, že to je jeden z důvodů, proč fakt odjíždím rád jako z té republiky, že tam necítím. Jako. A ale... co mi vadí, jako ne, že co mi vadí, že tady tomu podle třeba spoustu mých kamarádů. Jako. A samozřejmě, že mám spoustu kamarádů, který jsem si myslel do teďka, že jsou v pohodě. A najednou ve svých 30 letech člověk zjistí, že nemají rády muslimy, židy, homosexuály, lesby. Prostě to zjistíš najednou a říkáš, co je, ty vole, když tady se mnou stojíš na koncertě, jsi z jiný kapely, no. To nebudu říkat konkrétní jména, to jsou lidi z festivalových kapel, ze kterýma já normálně jsem vyrost, jako na pódiích, a jsou to prostě moji kámoši, ze kterýma hulím backstage a tak dále. A co, doma poslouchají Ortel, ne, ty vole, nebo? Ne, jasně, ale přemýšlej jako Ortel, mají prostě tady to mínění, jako, jo. Takže, hele, Ortel, Brichta, tady ty ludry, jako, to jsou nejší zoufalci, samozřejmě. Ale co mi vadí, že tady to prostě fakt nakazilo i spoustu lidí kolem mě, který já jsem doteďka pokládal jako za normální. Já prostě fakt si nemyslím, že je normální,
jako vyčítat něco homosexuálům, prostě vyčítat někdo, že má, že věří něco jiného, vyčítat někomu barvu pleti a takovýhle. Tohle to si myslím, že už jsme měli dávno za sebou. Ale nemáme. My to máme před sebou. My to teďka řešíme. My teďka řešíme lidi, teďka máme před sebou volby. Co myslíš, že bude hlavní volební téma těchto voleb, bude opět migrace. Opět migrace. Zase prostě český xenofob, prostě nejší lopata na celém světě, ti zařídí to, že zvolej Zemana, teda že zvolej, že znova ta bude Babiš, znova ta bude Okamura, teďka Šlechta, nebo jak se jmenuje ten trotl. Prostě tyhle přísmá, ty lidi. Jo, Šlachta. No. Přísmá. Že prostě tady ty lidi zase jako ti navolej tohleto a ty tady to budeš mít dál. Takže já si myslím, že nás jako politický systém je fakt, jako fakt na dně teďka. A vůbec nevím, jaká jak cesta z toho je, když ti říkám, že do nějaký nedávný doby člověk věděl, že ty lidi nemá kolem sebe a viděl prostě nějakýho sládka tamhle, tak se tomu smál, jako v televizi říkal, to je nějaký Jouda, prostě tamhle odněkať. A teď víš, že tvůj soused je prostě rasista. Ne, ale sládek oproti těm, co jsou dneska, Okamura, tady těhle kokoti, to byl ještě kultivovaný Mr. Bean, ty vole. Jako byl, no. Takže já tady, jako já si myslím, že opravdu jako historie, jednu tady tu dekádu od roku 2010, která teda, nebo 2013, nebo kde vlastně vznikla tady ta situace, takže to bude hodně temná stránka našich dějin. Jako a jestliže normálně, zcela upřímně přemýšlím o tom, jestli to nezmění, tak se to bude zhoršovat. To znamená, jestliže pozitivní do volby dopadnou tak, že tady zůstane u moci Babiš, Okamura, nějaká trikolára, prostě přísaha a prostě a tady ty národovci nějaký prostě pojebaný. Budu přemýšlet o tom, jestli prostě nezměním bydliště. No ale jenom k tomu Babišovi. Já už jsem to tady jednou říkal, ale mně se líbilo, to někdo říkal, že prostě jeho voliči často, jakože on kdyby tady teď byl, rozepnul si gatě, vytáhnul péro a takhle s tím začal mlátit o stůl, tak jeho voliči řeknou, hezky to mlaská. Jakože, že může udělat už cokoliv. Hezky to mlaská. Je jim to jedno prostě. Kalouskovi to takhle nemlaská. Ano, a Kalouskovi to nemlaská, ty vole. Klíční kost, jo, nějaká. Počkej, a to je takhle, tak to bude jako ožužlávat? Nebo? No, no. Nechci říkat jako co, ale každý si doplní. Ježiš, já si volizuju prsty tady. Nebude to na kameře náhodou. Netočíme to náhodou. Ale já tady mám pár takových psychologických otázek. Teďka, když to pálí, mě by zajímalo, jak je tvůj velký nebo největší průser, co jsi v životě udělal? Co ti tak vytane na mysl? Ježiši Mara, největší průser. Jako udělal, průseru jsem udělal tři prdele, jako, to je samozřejmě. Na některý se dokonce nepřišlo. Jako. Tak ty bychom možná mohli probrat. Jeden, dva. Tak na ty největší se nepřišlo. Já měl jsem pár zásadních jako, okamžiků v životě, který nepokládám za průsery. Spíš je to takový, že ten život je tam dostal. Jako, já jsem normálně... Jsem pyšnej na to, že jsem nikoho nemokrát nezabil, jako teďka nenapálil a prostě nemám myšlenky někoho ojebat, jako no. Takže dobře, měl jsem kdysi před 10 lety, jsem podved partnerku, bylo to mediálně řešený a tak dále, byl to můj životní průser, protože jsem vlastně se tahal, měl jsem soud o dítě a tak dále, bylo to blbý období, ale nepokládám to za průser, prostě bylo to, nějak to, stalo se to, prostě stane se to spousta lidem tady, to jako není to průser, jako. Průser byl, když mě třeba chytli s trávou na Ukrajině. Kde jsem měl soud, jako? No ty máš, pokud se nepletu, Ukrajinu tady vytetovanou, že já Ukrajinu miluju, jako já tam mám spoustu kamarádů i mezi policajtama mezi policajtama a tak. No, ty jsi měl ukrajinské Pulp Fiction, možná to bys mohl změnit. Já jsem měl ukrajinský Pulp Fiction, mě tam chytli, je to asi 10 let, už to bylo rok 2008. A normálně jsem tam byl u soudu, dostal jsem podmínku tam na 10 let, která už vypršela teda. A byl jsem tam měsíc a půl. Bylo to strašně zvláštní, jako byl to průser. Z hlediska toho, že tady byla kapela a já jsem byl se jako zavřený tam a kapela tady hrála festivaly, hrála beze mě. Měl jsem tady partnerku, vlastně Darinu, s ročním dítětem, která jako, hele, tohle jako reálně, musím říct, že to byl průser ode mě, prostě tady to jsem neměl jako podcenit. OK, taky jsem si to vyžral, jako dokonce, jako. Takže tohleto vlastně... Byl takový jako trošku průser tím, ale teďka už je to taky smazaný a já třeba do teďka po těch letech, kdy vlastně já to beru jako super, ne super příhodu ve svém životě, ale
zažil jsem něco, co ty si nezažil. To je pravda. Zažil na jsem, Ukrajině mě nezavřeli. Zažil jsem ukrajinský fízly, ukrajinský soudnictví, prostě. Jaké to je, prosím tě? Asi jsou ukrajinský fízly a soudnictví. Když je zaplatíš, jako... Když je zaplatí. Tak takhle, tam je to opravdu... Ukrajina je skorumpovaná země takovým způsobem, že si to tady vůbec jako nedokážeme představit. Tady řekneš, tady už ani neexistuje, že by třeba těch policajt opilýho a ty bys mu prostě něco zap... To už si myslím, že není. To je pravda, nebo jo? Taky jsem o tom nebo je tady ještě nějaká, to... jako uplácíš někdy? Jako... Ale já permanentně, ale nikdo to nebere, takže je, jako, je kontraproduktivní. Možná dáváš málo, ale... Zase jo, budu muset přitlačit, tyhle. Ale fakt jsem o tom nesvědčil. Ale na té Ukrajině opravdu je ten, ta korupce, to je to, k čemu směřujeme, jak ti říkám. Ten prostě klientelismus a tak dále. Na Ukrajině se to dostalo do té fáze, že tam nemůžeš dělat ani učitele na základní škole. Vlastně jakoukoliv práci ve státní sféře, kde tě platí stát, nemůžeš dělat bez toho, aby ses jí zaplatil. To znamená, že ty, když budeš dělat plácnu šéfa fízlovskýho švízla na okrese, tak si to můžeš koupit, tuhle funkci. No problém. Nemusíš chodit do policejní školy a někde tady šaškovat na ulici 10 let, aby ses tam jako postupem vypracoval. Ne, ty si to můžeš koupit, dáš prostě $50,000. A je to tvoje. A je to tvoje. A ty, když tam seš, tak zase ty zloději tobě dávají. Takže ty si, tobě se to vrátí. Čili ono to je investice taková. Je to investice. Jako... Je to investice. A celý ten národ tam je absolutně v pohodě a funguje takhle. Vůbec se to ničemu nediví. Takže jako všechno tady to bylo vlastně můj, jako všechno je tam založené na úplatkách. Jako kompletně všechno, co řešíš se státní správou. Od doktorů, po školství, se dostal na vysokou školu a tak dále. Jako. Opravdu jako systém, ve který jako ten, kdo jako ryba ve vodě, tak v něm umí plavat a cítí se v něm dobře, ale pro normálního klasického občana to musí být strašně otravný, jako opravdu, že teďka ty já, když měl děti, chci ho dostat na školu prostě střední a musíš to zaplatit, to platíš, jako, no. A tak dále. A je i premiant potom. Je to nespravedlivý, je to blbý, nicméně díky té korupci musím říct, že jsem tam zůstal jenom měsíc a půl a vlastně ne díl, protože já jsem měl, mě hrozilo prostě 8 až 20 let nebo něco takového. To je slušný. A jenom teda, jak bys popsal ukrajinské vězení, nebo spadlo ti někdy mýdlo, nebo dával jsi na to pozor? Já jsem v ukrajinském vězení nebyl. No ty jsi tam nebyl? Nebyl. Aha. A proč? No tak, když ti hrozilo 8 až 20 let. No ale pak o toho tam máš ten skorumpovaný systém, abys tam našel. Jo, takhle, ty jsi to podmás, no tak to. Nechci to takhle říkat, ale tam opravdu jsi pozmá, tam si podmázeš všechno. Jako opravdu, to ti přijde úplně neuvěřitelný tady. Jako opravdu, když máš peníze, jde úplně všechno na té Ukrajině. To samý jde v Rusku, to samý jde ve všech podsovětských zemích. A to samý šlo kdysi u nás v 90. letech, akorát už jsme se z toho trošku no, jako tak vybabrali. Teď se tam zase vracíme. Možná se tam, ale přesně tak, možná se tam zase vrátíme díky Babišovi a tady těm lidem, že vlastně začne být tady ten klientelismus tady, ale pamatuješ si, že tenkrát opravdu, jako v 90. letech, to bylo tak, že když tě chyt policajt jako za volantem ožralej, tak jsem mu dal litr no. A jel si dál. To třeba teďka neexistuje, jako vůbec. Jako nevím o někom 20 let dozadu, že by tady to udělal, aniž by měl z toho pak následovaný problém. Jako. To je pravda. Jo. Dej tomu 10 let a bude to zase zpátky tak. Tady. Co bys udělal třeba, kdyby ti hacker vyhrožoval, že zveřejní historii tvojeho prohlížeče na počítači? To byl průser. Co by tam bylo? To bych se šel zahrabat a zastřelit. Jako. Nevím, jestli chceš se vyjádřit, co by tam tak mohl najít. Ty vole. Nevím, tak jako... hele, děje se to, ale člověče, no mám kámoše, který mu fakt normálně přišel mail. Jako fakt? No, jako fakt. A tady s tím a normálně ho poslal do prdele a mi se asi nestalo. Jako. Ale hele, to jako nevím. Já jako... Dobře, kouknu se na porno občas. Až takhle, jo. Hej, holky. Holky se vzrušily. Všichni se kouknou na porno chlapi občas. Chlapi taky. Tady seděj, to je jedno. Jako, ale to si myslím, že není nic jako, jak bych to řekl, jako jiný, jako, takže myslím, v pořádku. Jako. Jo, dobře, tak jenom tak, jako, na jaké se tak koukneš? Ty vole, pojďme dál. Dobře. Ještě by mě zajímalo, jaký název filmu nebo knížky by nejlíp popsal tvůj současný život? Ej, Pulp Fiction, to už asi nebude. Pulp Fiction byl na Ukrajině? Smrt krásných srnců, nebo ne? Čekaj, chystáš se nějak jako se rozloučit, nebo? Ne. Hele, ježišmarja, víš, co mám rád? Já mám rád Rozmarný léto. Mm-hmm. Normálně Rozmarný léto je knížka, ve který občas, když ji čtu, tak tam s těma sedím, s těma frajerama.
normálně je to pro mě ten nejkrásnější kus literatury český jako. A Rozmarné leto, to je hezké. Ano. Tak čau. Já bych říkám příjemnou smrt, takže... Je to jako, je tam trošku paprik, nebo už je to jenom pálivý jako? No mělo by to být jako trošku pálivý. Jak no zřejmě? Jako ideálně celý, jako minimálně půlku, ale ideálně celé. Čuše? Mě nikdy ne takhle čili papričku jako. Takhle. Myslím, že má chuť jako paprika trošku. Oho. A konečně. Trvalo to, ale jsme doma. To trošku dusí. Ale nepálí. Vůbec to nepálí. Tak jako? Až vypnou kamery, tak ti to řeknu, jo. Dobře, tak mě by zajímalo posledních pár otázek. Máš nějaký vztah třeba k Bělči u zadní Třebáně? Bělče u zadní Třebáně máme... Náš rod homolů. A, léko. Trošku tu papriku, ale náš rod homolů, je to, máme tam větev nějakou, máme tam nějaký příbuzný, který ale my neznáme. To je strašně zvláštní, jakože, nevím, jestli to máš ty u sebe, nějaký bratranci, já jsem je v životě neviděl. V životě neviděl, na nějaký svatbě kdysi, jedný jako, ale... No, ale mě tam vlastně, já jsem se tímhle tak, chtěl dostat. To jsou slzy. Tak ono to není zas tak, jakože, že by to nepálilo. Teďka začíná ta paprika. Ty i brácha jste muzikanti. A pokud se nepletu, tak základ vaší rodiny je spíš tak jako politicko-vojenský, není liž pravda. Je to zajímavý. Náš... Tak, můj praděda z bráchu, Bedřich Homola, byl jako velká šarže v protinacistickém odboji, popravený za války. Je to vlastně in memoriam jmenovaný generál, armádní generál České republiky, první republiky. Jeho syn, Oleg Homola, můj děda teda, byl proti tomu politik takový toho stalinského typu. Ježišmar, teď jsem si šáhnul do oka. Tak to byla chyba. Toho stalinského typu. Takže já když tu jeho projevy z 50. let v Národním v parlamentu, tak je to strašný. Jeho syn, můj táta, je klasický bohem. Pivíčko, kytarka. No my jsme takový z bráchu, jaký jsme, no. Takže tam máš tu historii jako poměrně velkou. Já jsem se teď taky seknul trošku. Ty jo, no. A taky měl, pokud se nepletu, zajímavou babičku, která měla takové celkem zajímavé přesvědčení ohledně cigaret. Ano, ano. Naše babička byla strašně vzdělaná. Tak musím říct, že asi to byl nejzílenější člen naší rodiny ever. Mluvila 7 jazyky, z toho 2 byly zaniklý. A kouřila celý život. Strašně. A furt nám to nutila s bráchou. A říkala, byla přesvědčená o tom, že to je zdravý kouření. A my od malička jsme dostávali od ní, vždycky jsme měli narozenin, svátek, byly Vánoce. Cigarety. To je hezký dárek od babičky. Jako. Takže jako ona mě trošku naučila kouřit. No, no ty jsi to zase říkal v jednom rozhovoru, že ta věřila v to, že kouření impregnuje kosti. Ano, ano, ona byla přesvědčená o tom, že kouření je přesně zdraví z těch důvodů. Což bylo přesně zvláštní, protože ona byla fakt vzdělaná, nicméně stará škola. No. Tak a ještě, než půjdu k mojim dvěma klasickým posledním otázkám. Paprika, bože. Tak by mě taky zajímalo, ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že podle tebe jedna z nejhorších skladeb, co znáš, je taková písnička, jmenuje se Česká hymna. Nelíbí se mi. Ne? Můžeš to nějak rozvést? Nelíbí se mi čistě, asi jako když teďka slyším z rádia písničku, která se mi nelíbí. Ze stejný volou. Prostě plitká. Ježišmane, radši ne. Nějakou hezčí. No pojď. Chu, nemůžeš se dostat pivo? Ty vole. No ty ještě máš. No ale v čem se ti teda nelíbí, nebo takhle? Já bych věděl, v jaké kategorii se bavíme, tak kdybys řekl ostatní, jako opravdu hnusné písničky, co se ti třeba nelíbí, v jaké jako kategorii ta hymna je? Hele, já si musím na to pivo nejdřív. Ježišmarja. Hele,
Nelíbí se mi spousta písniček. Nelíbí se mi spousta písniček třeba od kapel, který s náma hrajou, který to ani nemůžu říct. Nelíbí se mi spousta písniček od nás, jako. A tak dále, jako. Takže jako je to pestrý, beru to prostě přirozeně, líbí, nelíbí. Hymna mi nikdy nesedla. Jako spousta další věcí, no. Dobře, a nechceš to dělat nějak rozvést? V čem je tak strašná, jako? Hele, jako, já nemám rád tady ty texty. A ta melodie tě prostě vadí. Jako některý melodie tě vadí, jako, protože tě prostě vadí, jako nelíbí se ti. Tím, jak jsou poskládaný, jaký to má tempo. Takže tady se to nějak sešlo, že prostě tady ta... Ježišmarja, já jsem to někde řekl, když se jako, že, jako příklad, jako že bych nad tím každý den přemýšlel, jak je to hnusný, to ne? Ne, jo. Ale tak, jako, kdybych to měl zhodnotit, tak si myslím, že jsou jako, lepší. Když to slyšíš, neodplivneš si, říkáš, tvůj tajbo. To ne. Ale ani neskáču jako Čech. No a moje poslední klasické dvě otázky. První, co bys vzkázal hejtrům? Jako obecně lidem, co všechno hejtuje. Hele, hejtrům, já jsem taky občas hejtr, jako. Taky se občas zahejtuje. Jako, taky jo? No jasně. A jako. Co tak zahejtuješ třeba? No tak jako pouštím se do komentářů různých politických na Facebooku a tak dále, jako. Přesně vždycky, když vidím to, o čem se bavíme, že to je tam nějaký prostě tak jdu k Okamurovi, nebo prostě jdu k nějakému Foldinovi, tam něco plivnu a tak dále. Takže to co jo. Bys vzkázal kolegům teda v tom případě? Ježiš, já myslím, že hejtři jsou koření jako... tady. Do jistý míry jsou koření života, jako jo. Zpětná vazba, která je dobrá, že opravdu jako si myslím, že někdy ty hejtři mají pravdu. Ale pak takový ty univerzální hejtři, já jich moc nemám, ani naše kapela si myslím, že jich moc nemá, ale já jako nesleduju sociální sítě naší kapely, takže možná, že má, nevím. Ale ježišmarja, hejtujte si dál, ježišmarja, si každý hejtuje, tak chce. Super, a moje poslední otázka, co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? Já nevím, jestli, hele, hodně energie, hodně sil, hodně jako, hodně sil po těch deziluzích, které přicházejí občas, jako to je takový jako, že prostě hodně síly. To jsou krásná slova na závěr, já bych ti teď rád dal omáčku. Tady omáčka. Tak, to máš na památku. Ježíš, děkuju. Jsi to normálně absolvoval, zvládl jsi to úplně jako v pohodě. Hele, dostala mě ta paprika nakonec. Musím aspoň říct, něco. Že ty masa byly docela OK. Tady to, jaký ten třetí od konce chod byl trošku jako... Ale ta paprika byla teda... Vzhledem k tomu, že jsi to absolvoval, tak teď máš možnost zpromovat si, co sám uznáš za vhodné. Mám takový tip. My jsme se k tomu vlastně nedostali, ale... Hele, je to to, že já nejsem promotér naší kapely. V podstatě mi to úplně jedno. Já musím říct, že... Mám tady novou desku, já ji dneska vidím prvé, je to věc, kterou jsme dělali teďka poslední rok. A už jsi ji slyšel aspoň? Hele, slyšel jsem takhle celou jsem ji neslyšel, slyšel jsem ji ve studiu. Strávil jsem nad tím s bráchou, s celou kapelou poslední rok, tím vlastně jak jsem nehrál, tak jsme hodně té energie vrazili tady do té desky. Pak musím říct, že se protáhl strašně jako mix studiovej, který prostě se protáhl tak, že už... Já jsem na tu desku přestal mít náladu. Takže dneska, když jsem ji prostě viděl, tak jsem řekl, fakt už mě to jako... Jsem si říkal, do prdele. Mělo to být v červnu někde, nebo v červenci. Prostě vychází to v srpnu. Je to naše 10. řadová deska. Jsme 25 let na scéně. Je tam 14 písniček, na které jsme si hodně dali záležet. Co k ní říct dál? Se jí daří prostě. Jako. Je hezká, takže v srpnu to vychází. A zhruba v říjnu vám zase vystřelí prodeje, protože tohle tak nějak půjde. Tak jo. Tak jo, hele, já ti moc děkuju a ještě si chvilku pokecáme na Patreon. Teda. Určitě. Super. Stop. Děkuji. Teďka fakt v této ve skateu dominují lidi, kteří jsou 15, 20, jako let, 25 a pak už to prostě jde dolů, jako. Takže ten, kdo vlastně vězdí potřeba po 30, tak nejen, že na tom vypadá divně, ty fréři
se ráno vyhuluje jako motika, a pak jdou lítat a prostě vyhrát X Games. Jako. Ale no. S tím Tony Hawkem ty jsi mu trošku podobný, ty jo. Co na tebe tváří, tak jako... No vykajme a vykaj... Tak dobré. O la la. Náš přítel Střebíče Cukráš nám udělal to. Ty vole. Vojta, Vojto, děkujeme, je to nádhera. Měl 5000 stínutí prostě za rok jako a nic. A pak je písnička Svaz českých bohémů, kterou jsem udělal de facto Findy prostě po dvou brkách jako. Takže kolaborace s Marpem. Hele, vůbec bych se tomu nebránil, protože my se všichni kamarádíme. Všechny kapely, kromě pár, kteří jsou třeba divný, tak jako tady těch festák asi prostě kamaráděj. Počkej, co dělal Pavel Bobek na Rock for People? To chci říct. Takže tam prostě na to místo do toho Rock for People přijelo třeba 5 autobusů s důchodcema. A ty všichni přišli do toho stanu. Nevím, jestli to jednou povede k tomu, že se rozejdeme tak umělecky, že prostě spolu nebudeme moc spolupracovat, že prostě jemu se nebudou líbit moje věci a mě jako jeho. Ale myslím si, že se to může stát. Jako bylo 11 let, normálně jsem šel na vesnici k rybníku a přišli dva pánové. Začali si povídat pik a za chvíli už mě táhli domů. Jako. Koho jsi naposledy ohnul?